Všechny postavy a události jsou vymyšlené. V pořadu padají sprostá slova, takže by se na něj neměl nikdo dívat. Houby stěhováci, jen banda flákačů. Točíme to, radši, ha? Tohle si nemyslíš vážně. Jsi normální? Papírování, ale tohle už je šílený. Ani si to nestihnu vychutnat. Neblikaj, debile, vole. To co ti zakrakuje, vole. Nesmíme tu nic zničit! Jo, utíkej cukroušku k nakousnutí. To je to ten, vole, smádej, vole. Thank you.
umíš jezdit? Máš tam plnou, ne? Třeba se spodila. Máš tam plnou, ne? Máš tam plnou, ne? Máš tam plnou, ne? Ale stejně než jak... Ale já mám kameru, tak co mi řekneš teď? No super, tak jsi přijel plnou. Já mám taky kameru. No paráda. No co, ale jezdíš jak čurák. Máš tam plnou, ne? No jasně, vole, přidej, vole, trefně. Tak vypadni aj do svýho pruhu, ne, kdyby se je neblokoval, ty čurák umranej, vole. To možná ještě lepší, víš? No, vypadni. Naše první hádka. Šofér kamionu. Jsem uprostřed pole, kam jsi mě poslal? Snažíš se prodat kočku někomu, kdo má ale rád psy? Skuty, ty mi dáš k narozkám živý zvířátko? Ne. Ha, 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 ha!